Fyodor Michalič Dostojevský byl ruský spisovatel, filozof a představitel vrcholného kritického realismu a předchůdce psychologické prózy v Rusku. Nerad mluvím o sobě, ale tohle video je pro mě velice důležité ze dvou důvodů. Za prvé, stejně jako Dostojevský jsem se narodil v Rusku, pro vaši zajímavost jsem se narodil v Moskvě. A za druhé, jsem křesťan. A literatura Dostojevského, která se měřuje na náboženská témata, mě silně ovlivnila v mém životě. Tohle video bych rád dělal takový trochu volnější, abychom se v tom mohli velice jednoduše orientovat. Nejprve se pokusím vás seznámit s obdobím, ve kterém se nacházím, to znamená kritický realismus. A poté budu mluvit o jeho životě a podle časové posloupnosti zkusím zanalyzovat určitá díla, která napsal. Literárním směrem té doby je kritický realismus. Pohybujeme se někde ve druhé polovině 19. století. Evropa se stává centrem světových dějin a kultury. Nastává druhá průmyslová revoluce, kdy pára je nahrazena elektřinou a spalovacím motorem. Přichází fenomén monopolu, nadnárodních společností a silného kapitalismu, který sebou ovšem přináší sociální problémy, jako například, že chudí chudnou, bohatý bohatnou. A máme zde velké rozdíly mezi třídami. Kouzlo literatury je v tom, že zobrazuje a promítá realitu do prózy a děl. Spisovatelé kritického realismu záměrně píší o sociálních problémech. Analyzují poměry člověka ve společnosti a na rozdíl od obyčejného realismu, který z povahy svého názvu píše pouze o realitě, tak si schválně vybírá témata spojená s tragédií a smutkem. Proto se kritickému realismu někdy říká selektivní realismus. Literárně se kritický realismus vyznačuje povídkami, novelami a především romány. Román, pro ty z vás, kteří to nevědí, nebo si to nejsou schopni definovat v hlavě, je charakteristický proplétající se dějovou linií, která zpracovává delší časovou osu. Tohle je jeden z románů Dostojevského, konkrétně Bratři Karamazovi, první část. Takže jak vidíte, bude mi trvat asi měsíc, než to celé přečtu. Představitelé kritického realismu byli po celém světě. Například Daniel Defoe, který napsal Robinsona Crusoe, nebo Charles Dickens, který napsal Olivera Twista, a v Česku je to například Alois Jirásek se svými starými pozitmi českými nebo F.L. Věk. Ruský kritický realismus, na rozdíl od toho evropského, má určitá specifika, jelikož se nadále pohybujeme v takzvaném carském Rusku, kde máme absolutní monarchii a skoro žádné příznaky demokracie. Co mě osobně přijde velice zajímavé, je, že spisovatelé ruského kritického realismu jsou většinou šlechtického původu. A byť jsou to lidé velice bohatí, tak jsou to právě oni, kteří poukazují na sociální problémy a problémy spojené s chudší vrstvou obyvatel. Dostojevský se narodil v roce 1821 na předměstí Moskvy. Jeho otec byl doktorem a většinou obsluhoval nejchudší lidi ve společnosti. Jeho rodina byla silně nábožensky založená, což Dostojevského hned od mládí ovlivnilo a v průběhu let se jeho víra ještě více prohlubovala. V jeho 16 letech mu umřela matka. Kvůli tomu ho otec poslal do Sankt Petersburgu, hlavního města tehdejšího carského Ruska, aby měl Dostojevský přístup k lepšímu vzdělání. Po ukončení svého studia a smrti svého otce se Dostojevský stává inženýrem. Dostojevský začal psát v roce 1845, kdy mu bylo pouhých 24, kdy vydal svůj první román Chudí lidé, který objevil a ukázal celé společnosti talent a potenciál, který má Dostojevský. V tomto románu Dostojevský píše o problémech skupiny tzv. Mladí lidé. Jsou to většinou lidé, kteří nemají dobrý život, jsou většinou nešťastní, chudí, a je to prostě skupina lidí, která je vyloučena ze společnosti. Hlavní hrdinou je Makar Děvuškin. Je slabý a chudý muž, který píše milostné dopisy jedné dívce. Dostojevský v tomto románu se snaží vyzdvihnout, že naše společnost je vůči těmto lidem imorální. Byť jsou to lidé, kteří jsou velice zvláštní, nezajímaví a tak, to jsou to lidé, kteří mají svoji hrdost. Jsou to lidé, kteří mají ambice, cíle, mají svoji důstojnost a i vůči těmto lidem bychom měli být féroví. Dostojevský vyjevil velký zájem o literaturu a kvůli tomu se připojil ke skupině mládenců, tzv. Petraševci, kteří diskutovali o knihách a zakázané literatuře. Vládě se to nelíbilo a v roce 1849 byli všichni odsouzeni k trestu smrti. Avšak na poslední chvíli, 15 minut před popravou, přišla zpráva s milostí pro Dostojevského, jelikož byl šlechtického původu, který namísto trestu smrti byl poslán na Sibiř ke 4 rokům nucených prací. Ve svém dopisu bratrovi a ve své knize Idiot popisuje své pocity těsně před popravou. Předtím, když mu nasadili pytel na hlavu, viděl velký zlatý zvon, na který dopadal paprsek slunce. Dostojevský píše, že tento paprsek zobrazuje boží světlo, které mu dávalo naději a smysl nového života.
Na Sibiři žil v neuvěřitelně těžkých podmínkách. Ve svém volném čase si ale avšak našel chvíli číst evangelium, které dostalo do rodiny děkabristů po cestě na Sibiř. Po svém času se Dostojevský stává silně nábožensky založený člověk a proto od této chvíle můžeme Dostojevského řadit do kritického křesťanského realismu. Po příjezdu zpátky vydal své nové dílo, které popisuje jeho pobyt na Sibiři. Zápisky z mrtvého domu. V knize ze začátku dozvídáme o lidech, kteří s Dostojevským celou tu dobu pobývali na Sibiři. Jsou to vrazi, lupiči, násilníci a všeobecně neuvěřitelně zlí lidé, které Dostojevský ani nejprve ani nepovažuje za lidi, ale spíše bezcitná zvířata. Avšak při jedné oslavě nějakého svátku, kdy měli všichni vězni pokoj od nucených prací, vidí záblesk čistoty a lásky v duších těchto lidí. Každý je podle něj totiž součástí Božího stáda a všichni se pro Boha, jeho malý ovečky, každého z nás miluje. Dostojevský píše, že cílem jeho života je najít v člověku člověka a obraz Boha v člověku. Jelikož víra je dar, je to něco, co máme od narození podle něj. Jelikož v každém nás je kousek Boha a tento kousek je důležitý pro nás, aby byla naše duše spasena. Po návratu ze Sibiře Dostojevský sepisuje svoje hlavní romány a díla, která ho proslavila. Každého dílo je charakteristické nějakým morálním ponaučením, které nutí čtenáře se hluboce zamyslet, případně si přečíst jeho knihu dvakrát. Mezi nejznámějšího díla patří Zločin a trest, Idiot, Běsy a Bratři Karamazovi. Mluví se o takzvané velké čtyřce románu Dostojevského. Mezi první z těchto děl patří Zločin a trest. V této knize se Dostojevský snaží odpovědět na otázku, lze s pomocí zla dosáhnout dobra? Hlavní hrdina je mladý pohledný muž Raskolnikov. Raskolnikov byl velice chudý, neměl co jíst a ztrácel kvůli tomu víru v Boha. Postupem času se kvůli tomu z něj začal stávat nihilista. Člověk, který nevěří v žádný smysl života, nevěří v Boha, nevěří vůbec nic. Raskolnikov kvůli tomu začal přemýšlet, že zda Bůh neexistuje, neexistuje nic jako morální kodex. Neexistuje nic, co by určovalo, co je správné a co je špatné. Proto rozdělil společnost dvě skupiny. Silní, kteří mají právo překračovat meze etických norem, a slabí, kteří se řídí ubohou morálkou. Raskolnikov chce prověřit, do jaké skupiny patří. Kvůli tomu zabije lichvářku, ženu, která půjčovala lidem peníze s vysokým úrokem. Původně si myslel, že nebude cítit žádné morální provinění. Avšak později pochopí, že zabiv člověka zabil i svoji duši. Je psychicky kompletně zdevastovaný, upadá do depresí a citově je zaneprázdněn. Cítí se jako vyvrhal ve společnosti. Stejně jako ďábel byl vyhnán z Božího království, taky on se cítí být odpojen od všech lidí okolo něj. Raskolnikov už nemůže vydržet takovýhle nátlak viny a kvůli tomu se přizná na policii, že vraždu spáchal on. Za trest je poslán na Sibiř, kde konečně nachází odpuštění a víru v Boha. Tato kniha obsahuje jedno ze základních křesťanských morálních ponaučení. Dostojevský se této knize za pomocí psychologického smýšlení člověka snaží dokázat existenci Boha. Může to znít jako absurdní věc, ale jeho hlavním argumentem je existence svědomí. Když uděláme něco nemorálního, tak toho litujeme a často se snažíme něco napravit. Dostojevský to zdůvodňoval tak, že Bůh se snaží spasit naši duši a proto se nás snaží vést k lepšímu životu. Jeho druhým románem je kniha Idiot. V této knize se Dostojevský snaží zobrazit obraz dokonalého člověka podle křesťanské víry. Kníže Myškin je hlavním hrdinou tohoto románu. Je to naivní člověk, který navíc trpí epilepsii, ale je milý a hodný. Není lakomý, dělí se s lidmi o všechno, co má, odpouští každému, prostě naprosto bezchybný křesťan. Myškin se vrací do Ruska ze svých cest a uvědomuje si, že se nachází v úplně jiné společnosti, než je zvyklý. Jsou to naprosto lakomí, bezcitný, závistiví lidé. Avšak Myškin nestrácí víru v Boha a chová se podle svých ideálů. Jednou z nejznámějších scén v této knize je, když se potká Myškin s nějakým Rusem. Ten Rus se na ní naštve, nějak se pohádají a on mu vlepí facku. Teď ten Rusák je připravený se dát jako nějaký pěsný souboj, už se připravuje na to, až bude mezi nima prostě nějaká pračka, ale Myškin se nechová jako každý normální člověk. Myškin se normálně postaví, koukne se mu do očí a řekne: "Styďte se." Ten pán je úplně v šoku. Nikdy neočekával takovouhle reakci od člověka, naopak se čekal, že mu vrací zpátky. Ale Dostojevský se v tímhle chtěl dokázat, že násilí není řešení.
A člověk inteligentní dokáže řešit tyto problémy jiným způsobem, než dát někomu přes držku. Zajímavé je, že název knihy Idiot je podle hlavního hrdina knížete Myškina, kde idiot není myšleno jako urážka. Román ukazuje na smutnou realitu, že ve společnosti je tento člověk považován za idiota, protože když všichni lidé jsou zkažení bytosti, začínáme odsuzovat lidi, kteří jsou naopak morálnější než jsme my. Jeho další známá kniha jsou Běsy. Běsy jsou alegorií vykreslující katastrofální důsledky politického a morálního nihilismu, který se v Rusku šířil v 60. letech 19. století. V těchto letech upadá moc církve v Rusku a naopak se rozvíjí radikální skupiny, které jsou připraveny udělat revoluci. Dostojevský charakterizoval tuhle skupinu jako ateisty, kteří shlíží na život pouze materiálním pohledem a vůbec se nezaměřují na duševní život člověka. Samotný název knihy Běsy je odvozen od ruského slova Běsy, což je v překladu ďáblové. Román vychází ze skutečného příběhu revolucionáře Ničajeva, který zabil studenta za neoposlechnutí rozkazu. V této knize Dostojevský zaměřuje na příčiny vzniku takovýchhle skupin. Svůj odpověď nachází v období liberálních reform při Alexandru I. v roce 1825, kdy dekabristé chtěli ústavu a liberalismus, což sebou přineslo materialistický pohled na svět a na společnost. Dostojevský se v této knize snaží říct, že lidé, kteří odchází od Boha a od víry v Boha, nikdy nebudou mít šťastný život. Protože smyslem života podle křesťanů je věřit v Boha. A člověk, který se neřídí smyslem života, nikdy nenajde plnohodnotné štěstí. Je to něco jako karma, akorát v křesťanském podání. Další a jeho poslední skvostnou knihou jsou Bratři Karamazovi. Tato kniha je vrcholné dílo Dostojevského. Shrnuje v něm veškeré svoje znalosti o lidské psychologii na základě vědy, náboženství a umění. Bratři Karamazovi, Dmitrij, Aljoša, Ivan, Smirdikov, představují základní psychologické témata, která Dostojevský se snažil analyzovat ve svých předešlých dílech. Každý podle něj představuje určitý aspekt ruské duše. Jejich otec Fjodor Karamazov je brutálně zabit a toto dílo psychologickým způsobem řeší, kdo je vlastně viníkem. Nejstarší, Dmitrij, představuje mladého flákače, který žije život bez práce, plného hýření, hazardu a žen. Kvůli jeho nerozvážnému a impulzivnímu chování mu jeho otec odmítl předat část peněz dědictví po jeho matce. Spor je navíc zaostřen nabídkou, když starý Karamazov nabídne Grušence, o níž Dmitrij dlouze usiluje, 3000 rublů za jednu noc. Dmitrij se stává nesnesitelně žárlivý a plánuje zabít otce. Druhý bratr je Ivan, přesný opak Dmitrije. Vzdělaný ruský intelektuál, jež se navenek prezentuje jako ateista, nihilista, materialista. Nejmladší bratr Aljoša představuje milého, skromného věřícího člověka, který v průběhu celého díla pomáhá svým bratrům najít Boha. Poslední z bratrů, respektive nevlastní bratr, Smirdikov, je duševně zaostalý. Nesnáší všechny hodnoty společnosti, nesnáší Rusko a je ovlivněn existenčním nápadem Ivana, který říká, že morálka svědomí neexistuje. Kvůli tomu se rozhodl jen tak ze šílenosti zabít otce. A byť to byla dokonale provedená vražda, začalo ho trápit svědomí a na konci spáchá sebevraždu. Tato kniha, kromě velice zajímavé archaické psychologické detektivky, přináší sebou i příběh v příběhu, takzvaný Velký inkvizitor. Příběh, který Ivan vypráví Aljošovi. Ježíš znovu sestoupil z nebe do oblasti španělské Seville, aby znovu učil lidi o odpuštění, lásce a božích zákonech. Avšak místo toho se stane něco naprosto nečekaného. Představitel katolické církve, Velký inkvizitor, zavře Ježíše Krista do vězení. Inkvizitor říká Ježíši, že jeho učení bylo zbytečné. Bůh jim dal totiž svobodu volby mezi dobrem a zlem, avšak boží zákony jsou až moc drsné pro normální lidi, kteří jsou z podstaty jejich přírody hříšníci a proto ve světě panuje nepořádek. Ježíš mu však odpovídá, že nechce dělat z lidí pěšáky, že i přesto, že se rozhodují špatně, je důležité, aby se rozhodovali sami, jelikož poté může Bůh posoudit, zda si člověk zaslouží místo v ráji či v pekle. Velký inkvizitor chce udělat z lidí stále do poslušných ovcí a proto za účelem uchování pořádku ve společnosti Ježíše zabije. Mimo tuto čtveřici románů Dostojevský napsal mnoho zajímavých dalších knih a děl, jakože například Zápisky z podzemí, dílo, které se zaměřuje na největší lidské hříchy a jejich původ. Kromě knih se Dostojevský proslavil jako novinář. Jevil sklon k publicistice ještě předtím, než odjel na Sibiř. Ale hned po jeho návratu začal psát deník spisovatele, který se vydával v novinách Občan. V
tomto deníku od roku 1883 každý měsíc až do jeho smrti psal svoje vlastní názory na svět. Kriticky a nábožensky analyzoval společnost a říkal, co bychom my jako lidé měli zlepšit. V roce 1880, půl roku před jeho smrtí, Dostojevský přednáší velkou báseň na počest oslavy otevření památníku Puškina v Moskvě, kterou ukončil svoji spisovatelskou kariéru. Dostojevský umřel v roce 1881. Na konci jeho života se považoval za jednoho z nejslavnějších ruských spisovatelů. Teď ho můžeme zařadit za jednoho z nejúžasnějších a z nejslavnějších celosvětových spisovatelů. Tohle je ode mě asi tak nějak všechno. Osobně vám velice doporučuji si přečíst nějakou knihu Dostojevského. Já teď momentálně čtu právě ty Bratři Karamazovy a musím vám přiznat, už dlouho jsem nečetl žádnou knihu, ale tohle je něco, do čeho jsem se hned začetl asi po 40. stránce. Další svoje video plánuji udělat o velké francouzské revoluci, takže se určitě máte na co těšit. Nezapomeňte odebírat můj kanál a u dalšího videa čus.